Ararat je nejvyšší horou Turecka a leží u hranice s Arménií a Íránem nedaleko městečka Dugubejazid. Arméni ho považují za svou posvátnou horu. Podle legend prý právě na Araratu přistála Noémova archa. Ararat leží v citlivé hraniční vojensky hlídané oblasti. Dříve to dokonce byla zakázaná zóna. Z malé kurdské vesničky pod horou můžete vychutnat nádherné panoráma. Jak máš?